Zdravíčko, další díl z NC Boxu a jak jsem minule slíbil, tak jsem udělal, mám hotovou Pets Stinkers Construct. Pets jsem měl ukradenou z vesnice, ale ve vesnici není smrtelý kontroler, nejsou tam ty faucety a nejsou tam drainy. A není tam žádný zásobník na lávu, takže ty jsem si musel dodělat, klasický grout, vypálit a tak dále, ten recept zůstal stejný, standardní. A potřeboval jsem kbelík, abych si mohl nabrat do těchto zásobníků lávu. Kbelík už mám, jak vidíte, a minule jsem ukazoval, jak se vyrábí. V zásadě je tam třeba saplingy přepálit dvakrát, přepálit je na piliny, piliny pak nebo na popel, ten popel znova přepálit. A získat takové nějaké, pak se tím obalí tyčky, vzniknou impregnované tyčky, z těch tyček se udělá kladivo a z kladiva se udělají železné pláty, ze kterých se udělá ten kyblík. Tak, rozpustil jsem si tam tedy, abych měl, tak jsem si tam rozpustil měď a hliník, tedy kopr a aluminum, abych měl ten aluminum bráz, ze kterého jsem si odlil formu na ingoty. Ještě si chci udělat formu na uzubené kolečka, protože ty se musí odlívat, aspoň někdy pokročilejší. Takže bych si udělal, musí se odlít základní kamenné kolečko, takže dřevěné kolečko a takhle. Jo, vznikne mi kamenné kolečko, to si zajdu odlít dolů, normálka v celku. Tady ty věci teda, už se těším, až budu mít něco, co to půjde, to potřebuje Harvest Level Redstone, no, otázka je, za jak rychle se to dostane. Takže tady položíme gear. Ten správný kov už tam je, takže odlijeme a mám formu na gíry. Měl bych si tu udělat krafták a nějakou bednu na odkládání. Takže takže bych se podíval. Jednak mě napadlo mezi tím několik věcí se podívat ještě, jak se dělají. Nevím, jestli jsme se dívali na želvu, mimochodem. Na želvu se těším, to si zaprogramuju. Mám slušný program na těžení a tak dále. Akorát, že želva se tu dělá poněkud zase složitěji. Spousta diamantů a ještě iron chipset ze buildcraftu, což zase vyžaduje lasery a tak dále, takže to ještě potrvá. Ale co mě napadlo, co jsem to chtěl se podívat, jo, golden lasso, jestli se dají teda nějaké krávy a podobně nosit, jo, to myslím, že je stejné, nebo případně není to tak hrozné, takže to by šlo, případně soul vial na zatím též účelem, jak by se vyrobilo, pohodě to vypadá, Fused Quartz zůstal, akorát jasně Alloy Smelter, no to bude problém, protože ten se bude určitě vyrábět divoce a Solarium asi zůstalo taky. Dobře, a co teda Alloy Smelter? Alloy Smelter, kdybych chtěl vyrobit, tak to bude trvat Crushed Obsidian v Rock Crusheru, leda a only. Co je Rock Crusher? To je z Railcraftu, aha, no, tak se naučím Railcraft. To je jeden z těch starších modů, které mě minuli, protože jsem začal pozdě s modama. Takže jsem Railcraft se nikdy pořádně nenaučil, mám o něm nějaké povědomí. Block of Steel, no, i na Steel bude třeba Railcraft asi, tam se bude ta pec dělat. A pomocí koksu se tam bude vyrábět Steel. Dobrý, takže to by docela i šlo, ten golden lasso by se dalo vyrobit, chce to perlu a tak dále a můžu si založit v chov kráv a dalších věcí.
Ještě mě napadlo něco a teď si nespomínám co. Tak a podívám se teda na vlastnosti různých těch materiálů, z čeho si vyrobíme zbraně a takové věci. Teď si nejsem jistý, jak to ukazuje tu statistiku. Ono to... Jo, durabilitu zjistím tady. Modifier. Aha. Takže si projdu například krumpáče. Teoreticky. Samozřejmě minimálně ironový. Když máčknu control, tak to bude mít ironový, bude mít durabilitu 250. A taky tool rod má násobič 1.3, takže to je slušné. A mining level redstone, výborně, to je to, co potřebuju tady na ty otravné žluté kostky. Takže s ironem by to šlo. Co na co flintový? Flintový má nižší durabilitu, nižší mining level a mining speed má taky nižší. Takže spíš ironový, případně celo ironový. Když udělám celo ironový, tak bude mít durabilitu 360 díky reinforced, který dostane od toho železa. A takže to by šlo. Co tu máme dál? Nether quartz nemám, kaktusový stejně slabší, to nic z toho nemám, bounový, jasně, durabilita taky ne, obsidián nemám, ale byl by level obsidián, no jo, ale to mi nezvládnu bez, tady máme certus quartz, zajímavé, že to jde z certusu, to jsem nevěděl. To mělo ještě větší durabilitu, mining speed stejný a redstone 349,6 a redstone a železný má 366 a redstone. Jak to bylo? 349, aha, tak dokonce teda horší, jo. Takže železný by šel. Slípky, co tam ještě? Jo. Jak situace na serveru, jsme tu čtyři a na TS-ku zase nikdo, jenom tulák. Takže jdeme dál. Dobře, takže to by bylo. Certus teda taky ne. Nederek ještě nehrozí. Fairy slimeový taky ne. Papírový jasně, ten by měl více těch. Kobalt nemám, ardit nemám, manilin nemám. Co kopr? Horší? Bronz. Mining speed 8, durability vysoká, redstone, no to by šlo. Stačilo by mu udělat železnou tyčku, protože modifier 1.3 dělá i železo. A on má, jo, no, to by šlo. Takže bronz zatím je horký kandidát. No, steel, jasně, ten by byl mega. A to bude asi další fáze, takže já si zatím asi udělám bronzový s tím, že budu se pokoušet udělat steelový a na steel musím nastudovat, jak se vyrábí steel v Railcraftu, protože jinak ještě jak jinak, to se ještě podíváme do nej potom, jak to vypadá teda se steelem, teda steel, mana steel, elementium a tak dále, dark steel, jo, taky pecka. Ale na to potřebuju smeltit, i když možná by šel, otázka, jestli se dá udělat dark steel v Tinkersové peci, možná. Takže jdeme dál, je jich tu spousta, tady jsem byl teďka, jo, to jsem byl, unstable, safír jsem ještě nevykopal, pokud vím, rubín taky ne. Peridot, ametist, nic z toho. Ludicrite, bedrockium, jasně, signálum, no, taky by bylo hezké. Ale to taky na to asi nemám možnost, no, enderium jistě, ten by byl nejvíc mega. Ale to zatím si nechám o tom zdát. Je loriový pickaxe, zajímavé. Ale level obsidian, těží pomalu, ale těží, má vysoký level. Vidím, že se tu dají dělat fakt ze všeho možného. LED, nic moc, ale mining speed vysoký.
Silver, vysoký mining speed. Shiny, pecka. A pink slime, plastik, mithril, wooden, tak. Takže vypadá to, že by se hodilo bronzové víceméně ty nástroje. Když se podíváme i na bronzovou lopatu, copper bronze, 700, mining speed 8, jo, to by šlo. A co nějaký meč bronzový? Jak vypadá bronzový meč? To je on? Ne, copper, za ním je hned bronz. Durability 800, 3 srdíčka jenom. Tenhle má 1,5 srdíčka. Jo, plus 2 srdíčka, když se sprintuje a tak dále. No tak aspoň bronzový. Jestli není lepší, ovšem meč nějaký teda. Projdu si ještě meče. Co se týče srdíček, ale to asi moc stejně. Iron má taky 3, ale má nižší. Já to udělám všechno z bronzu. Kašlu na to a další krok bude steel. Takže si budu muset postavit tinkersové stolíky, aby mohl vyrábět šablonky, odlívat si formy a takové věci. Takže to tu ještě zvětším a udělám si tu místo na tinkersové stolky. A mohl bych si tu teda rovnou udělat krafťák. Udělám si ty placaté verze. Takže tady bude crafting a udělám to do země, to zapustím ještě. Takže tu vykopu místo pro stolíky, nevím kolik. Dáme tady, no bude asi jich třeba víc. Může dát nad sebe, když tak. Takže to bych měl a zajdu si ještě pro dřevo. Tady jsem si zasadil zpátky nějaké stromy, ať mám nějaké dřevo ještě. A přemýšlím, že si vyrobím ten z bronzu, teda ten z forestry, tu věc na saplingy. Protože saplingy se ještě můžou hodit, nemám jich až tolik, kolik bych chtěl. Mám tu nějaké, já tu mám dokonce šablonky, ještě nějaké dřevo si přidáme a vezmu si zase jungle wood ještě. Tady mám fence, které jsou z toho dole opuštěného. A to by mohlo být zhruba vše. Ještě mi zbyly casting basing a casting table, protože a ještě 17 kostek, to je všechno z toho. Tady je to kladivo, které má 81 použití, myslím. 79, takže 80 asi. Takže, co jsem to říkal, jo, spoustu dřeva, nemám tu tyčky náhodou, nemám, a tady akorát ty saplingy, mám jenom jeden oukový a 6 mahagonových, takže taky žádná sláva. A vezmu si sebou rovnou už různé ty věci na rozpuštění, případně na odlití, zdvojnásobení oreček vlastně taky. Tak, a jdeme s tím něco vymyslet. Nevím, jestli, ale jo, dřeva měl by dostatek asi, to už z toho vyrobím. Mám kobl na výrobu těch základních tvarů, které pak z nich pak budu odlívat ty šablonky. Takže vyrobím si nějaké tyčky, vlastně šablonky mám, tak tyčky momentálně nepotřebuju, potřebuju akorát šablonka nad dřevem mi hodí stencil table, šablonka nad woodem mi hodí part builder. A pak potřebuju šablonku nad krafťák, aby mi vznikla tool station. Jo, tak. A pořadí je samozřejmě stencil, part a tool. 3, jo, takže to vyjde. Ještě si je každý udělám v té placaté verzi zase. Stencil, part a tool, i když tam je to jedno, když je dávám do země, to bych je mohl stejně tak dát vlastně celé. Co tu máme? Stencil table, tak ten sem a part builder sem. Tak, takže tady máme výrobní stanici. Lexon tu byl, já ani jsem si ho nevšiml. Asi ho to vyhodilo pravděpodobně. Dobře.
Takže jdeme vyrábět co? Jdeme vyrábět věci, jo. Tak ještě si vyrobíme šablonky další. Tohle celé převedu na tyčky. Z čehož mi stejně vyrobí jenom 4 šablonky. Jo, tyčky ještě zrušíme, ještě si tu vyrobíme teda. Jungle wood nějaký. Tyčky, tyčky. Wood. Wood. 4 šablonky, tudíž celkem 5 šablonek, to bude málo. Šablonky se vloží sem a budu potřebovat krumpáčovou hlavu, lopatovou hlavu. A to je sekirka, pletuli se. Tak. A k tomu budu potřebovat, jak se to jmenuje, blade pattern, obyčejný sword pattern. A zbyla mi poslední šablonka a tam myslím, že se hodí tady ten křížek, ten by měl být na krumpáč někde použitý. Tak, zkusíme. Tady si vyrobíme patterny, to znamená, děláme si je z koblu samozřejmě, takže krumpáč, lopata, sekírka, ne, to tam má zůstat křížek, zbyde mi střep a meč, tak. A ještě si vyrobím, přece jenom, abych mohl dělat držátka například železné a měl bych 1,3 násobek, tak si ještě vyrobím železo, už tam můžu naházet, to by se s tímhletím nemělo smíchat a stejně z něj budu chtít dělat vlastně ze železa, ne, nevadí, může tam být. Takže spíš tam dáme ještě měď a tin, co? Tinu moc nemám, no, abych měl ten bronz, který chci. Takže to tam navalím všechno. Mám docela velkou pec, vysokou. Takže ještě nějaké šablonky, to znamená ještě, jo tak, já mám dřeva dost. Zbavím se té jedné kostky. Jo. Tak, styků bude, ale. Ne. Je, styků bude třeba víc stejně. Na torčky a vůbec. Takže si uděláme ještě taky třeba 4 šablonky. Dobrý. A udělám si ještě tedy tyčku tool rod obyčejnou, zatím tu silnější potřebuju až na ty pokročilejší a využiju toho střepu, což by na tyčku mělo stačit. Tak, paráda. Teď by to chtělo ještě tu čestku si udělat, to znamená, tady si půjčím jeden, nepůjčím, nemám místo, cholera. Takže si uděláme málo, ještě víc čestku. Bum, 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 čestka. Čestku kamkoliv a k ní potřebuju jeden pattern. Z čestky se dá udělat mini čestka. Aha. A máme pattern čestku. Připravím si ji zde, uděláme tady džuznu, myslím, že patří, vlastně patterny budou asi sem sedávat. Tady je chci mít napojené, že? Jo, výborně. Takže, aha, ne tam, ale sem. Takže patterny se můžu zbavit, ze všech už mám kamenné varianty, pokud vím. Pojďte, pojď taky. Proč ne? Jo, už vím, co jsem se chtěl podívat. Magnet, jak se vyrábí. Aha, to je nějaká chyba. Zatím má místo na kobl, že jo, klidně by se mohl. Zajímavé. Asi tam není ve skutečnosti, to bude nějaký error. Takže jo, magnet. Takže pojďme se podívat, jak by to bylo s magnetem. Jednak je tu klasický Ender IOV, který vypadá celkem normálně, ale tím pádem by se musel rozpustit bla bla bla. Pak je tu Ore Magnet z Twilight Forestu, ten se nedá vyrobit, jak se dívám, ani nevím, jak přesně funguje. Mysterious Magnety, to jsou tyhle ty. A pak teda ještě
botaniácký, který vypadá normálně, řekl bych. No, tohle je trošku, mám pocit, těžší, než bylo. Jo, tady bude třeba z večery spolupracovat. Což ovšem se dá, ale musím do nedru. Takže magnet dřív než do nedru pravděpodobně nezískám dřív než se dostanu do nedru. Takže teď budeme, jak to tu vypadá. Všecko se to rozstavilo, železo zůstalo, kopr zůstal, hodíme tam tin a část toho kopru se změní na bronz. A dole mám aluminium bráz, to je výborné, takže teď si budu odlívat ty formičky. Nevím, jestli to vydrží na všechny. Takže forma na, jak se mu to říká, forma na pickaxe a můžu hned házet ty kamenné věci na rozstavení, takže pickaxe máme. Dále lavice. Vyhodíme ji, ať se mi neplete. Pak tu máme, to můžu si nachystat už všechno dolů. Co tu ještě mám? A ještě tyčku. Tak, to by mělo být všechno. Takže ještě lopata. Taska, je jich tam dost. Zatím jich tam ještě čtyři. Aha, tak možná mi nevíde. Takže to byla lopata. A meč. Už jsem to spotřeboval. Aha, ne, se jenom přehodilo. Ještě mám na tři. Takže máme meč. Šup tam. Tak to možná vyjde. Mělo by to vyjít. Takže ještě křížek odlívací. A tyčka. Tak, tyčka hotovo vyhodit. Tak, takže mám teď spoustu forem. Ještě si tu teda na formy udělám někde bedničku. Ten kobl je naštvávací. Bedničku, takže potřebuju nějaké dřevo. Udělat si bedňu. Bedňu. Dám třeba sem a do ní si vyházím všechny ty šablonky. Paráda. Kolik toho bronzu vzniklo? Bronzu vzniklo 24. To je slušné, to je pěkné. Další tin by mi přidal další bronz ještě. Takže začneme. Vyrobím si, hlavně bych chtěl asi krumpáč, no chtěl bych všechno. Tohleto patu i sekírku. Kolik to žere? Všecko žere jeden. Tak to je v pohodě. Já jsem říkal, že ho tam mám 24. Tak to mi vyjde asi i na všechno klidně. Mám bronz dole, takže jeden. Krumpáč. Meč. Lopata. Krumpáč, lopata, meč, to máme. Je počkat, lopatu mám, že? Šaurl. Co to je ještě? Ještě, jo, ještě sekírku nemám. Vyspíte se beze mě? Asi ne, jak se zdá. Takže dáme si spacák a podpořím kolegy ve spánku. Tři už bychom to měli zvládnout. Jo, šadran se přidal taky. Dobře. Tak, takže tím bych měl mít raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři, čtyři. Ty všechny máme. A kopr ještě, aha, mi tu zůstal. Ale kopru je dost. A teď bych si dal, jak to je s těma tyčkama, železo i kopr měli stejný 1,3 násobitel.
Takže si odliju železné tyčky. Tyčka obyčejná, tenká. Z železa máme 18 ingotů v pohodě. A já potřebuju 1, 2, 3, 4 tyčky. Zatím ignoruju metok, protože ten mám kamenný a moc ho nepoužívám, tak ten mi vydrží zatím kamenný. 2 tyčky, 3 tyčky, 4 tyčky. Tak. A mohl bych si ze železa taky udělat ten křížek, si myslím. Teď nevím, jak to tam je s reinforce. Podívám se radši, ať si zbytečně. Takže tinkers. Podíváme se na železnou variantu čehokoliv. Iron pickaxe, control, iron tool rod 1,3 modifier. A binding dělá reinforced. Výborně, takže to by stačilo, protože bronze dělá taky 1,3 a taky reinforced, takže to vyjde na stejno. Takže chci křížek železný. Ano, mám to dobře. Křížek tam je, železo je dole. Možno. Tak uvidíme, co s tím smontuju, jestli. Takže krumpáč, jetička, křížek, to by mělo jít. Bronzová hlava, železný křížek, železná tyčka a mám krumpáč, Reinforce 1, 714, 793, durabilita, mining speed 8, mining level redstone. Výborně. A tak damage 3, takže to je možná stejné jak ten meč. Takže máme lepčejší krumpáč, použiju, až vyplýtvám ten stoneový. Lopatá hlava a tyčka. 793, paráda. Tak já budu muset bronzem to pak opravovat, to bude divočejší. Neva. Sekirku, to už je pak metok, takže pak sekirka a meč. A buď si udělám, jo, já nemám ten kryt ještě. Buď broadsword, čili ten má blocking zajímavý, jinak nic moc zvláštního, bych řekl. A má vysokou durabilitu, aha, teoreticky ještě. Tak uvidíme, tady jsou dvě varianty, musím podívat, tahle a tahle, OK. To si ještě projdem. Sekirku jsem nedělal, takže sekirka opět bronz a železo. Máme 793, dobrý, pěkná sekirka. A co mi zbylo? Teď je tady ten bronzový meč. Ale ten stejně, všecko se to liší jenom tím středovým. Tenhle propíchne i brnění, to je sice fajn. Damage low a durability low. Já si myslím, že si zkusím ten longsword. On má i ten poskakovací režim. To by šlo. Takže já si to jenom zatím odložím. A musím si vyrobit tady tuhle tu zahnutou věc. Ale tu bych si mohl vyrobit teoreticky, co ona dělá. Podíváme se na meče. Řekněme, že přímo ten, to byl ten broadsword, ne longsword. Když se podíváme na longsword a podíváme se na nějaký železný, řekněme, a rozkliknu si to, takže to taky dělá reinforced. Ale ten handguard vlastně nemá vliv moc, ten může být opravdu z čehokoliv. Výsledkem bude atak 3 Hz a se sprintem 4,5 Hz. Dobře. Jo, takže já bych si udělal ten tu věc kamenou. To znamená, který to byl? Myslím si, že tenhle. Takže si ho vyrobím. Tady vyrobíme kamenný, z toho mi zbyde, to má určitě půlku, jasně. Takže můžu mít kamenný tenhle a ten shard může jít pryč. Tak, ten kobyl to můžu nechat. A tím pádem, kdybych si to zkusil smontovat teda s tou kamennou verzí, tak budu mít 793 a jo, on má ještě Stonebar modifier, jasně. Tím pádem čím víc se opotřebovává, tím víc pak, jo, ale Stonebound na meči se nehodí, protože on dělá opak, jestli se nepletu, čili čím víc je opotřebovaný, tím hůř funguje. Takže to já nechci, takže si to přece jenom odliju formu a udělám si to železné.
Máme ještě... Aha, copper, bronze, iron, aha, nemáme. Nemám už z čeho udělat tu formu, protože už tam nemám, ještě se můžu podívat i tady. Iron, bronze, copper, stone, jo. Takže potřebuju hliník a měď, abych dostal aluminium bráz. Mědi mám dost, aluminium mám taky, výborně, ale teď nevím, kolik na kolik. Myslím, že jeden kopr a tři hliníky to chtělo. Jo, kopr tam dokonce mám, že? Jo. Takže já tam dám, dobře, dáme tam tři hliníky a uvidíme. Já myslím, že to tak je 3:1. Ten kopr, no já můžu vyndat vlastně, nemusím ho tam zatím roztápět. Tak, jo, tady je ten roztavený kámen. Takže tohle si počkám. Navíc podle mapy, já jsem teďka skoro pod lávovým jezírkem, takže mám v budoucnu plánu se možná prokopat nahoru a zajistit si tu nějak lávu trubkou nebo něco v tom stylu, možná samospádem, ať mi to nateče a budu mít blízko lávu na brání kyblíkem a doplňování těch tanků. Snad ještě nevím jak přesně, ale tak nějak bych to vymyslel. Ještě kousek a mělo by tu vzniknout aluminium bráz, jestli se nespojí něco jiného s něčím jiným, co jsem nechtěl. Už je tu aluminium bráz, výborně, máme ještě zase na 8 těch 8 formiček. Takže si odlijem formu i na tohle. Je tam, přepnu si to na železo a odliju to ze železa. Všechno si to vezmu. Zvolím si tento druh, stounový ne, železný. A máme, jo, už tam není ten zákeřný stone bone, 793, 3 až 4,5 srdíček. OK, tak. Takže jsem se vybavil nástroj i bronzovými. Tohle se zbavím. Kamennou věc tam hodím. Kamenný gír asi ještě se bude hodit. Shard taky tam můžu roztopit, to je jedno v celku. Tak, teď si vezmu bronzový pickaxe a s velkým zadosti učiněním tady rozflákám, haha, tady ty mrchy, co zavazely. No, paráda, hurá. Nice. Takže tak, jo, tady mi jedna zavazí na cestě kolem. Dobré. Shadran, small step of journey, jojo. Pět lidí na serveru, jasně. Tak, takže mám vyrobené nástroje. A zase už je to dostatečně dlouhé. Takže tím to ukončíme. Já teď stejně nevím, co bych, kam budu pokračovat dál, takže si to musím v klidu promyslet, prolézt si ne i a tak dále. Takže tím pádem se rozloučíme. Já ještě nevím teda, co bude příště, ještě to musím vyzkoumat. Takže se mějte.